What's up a vítejte u mýho dalšího videa ze hry Shape and Stuff. A dneska prostě budeme takhle holit, no, anebo prostě dělat nějaký haircuty. A po případě, jestli mě chcete podpořit, dejte like a subscribe. Kukuš. Njoink! Tak. Ej, jsem viděl takový troller. To kašlu na pravidla. Kašlu na pravidla. Počkej, já udělám takový ty. Myslím, takový ty. Víte, ne? Čárky. Frér. Nevím, to bude mít plné šatí. Bude plné šatí. Teď bude zelená věc. Takový troll herka, teda úplně, já úplně to dělám přesně podle tohohle, že jo. Dobrý mix, růžová a zelená, kámo. Ten nejlepší mix, to nesmíte říkat nic potom, kámo. Tak, to je sexy. Dáme ti třeba, teď ty bude, kámo. A říká tomu OK. tak já nevím, tak pohoda, ne? Dneska si udělat nějaký haircuty a můžete mi třeba poslat do komentářů zase nějaký ty haircuty, že třeba haircut na nějakou týpkovi, já to neudělám. To je ne? Tak. Vezmi to rovnou plešku. Kusek. Tak, opa. Musíme go. Však. Kus. Kámo. Takhle. Další bude takhle. Jo. To bude lepší. Teď uděláme nějakou kníru. Tak. Že to ještě jako narostu. Fresh. Kokos. Fresh jak šašík. Víte co? Taková babička. Takže udělám ještě tak poslední dva, vlastně tady ten než jeden. Ne, nemůžete ještě. Proč na holo, babičku? Nechám takhle rozsuchaný. Off the top, je? Fresh. Musí ještě být takhle, kámo. Flex, ten nejlepší, kámo. Takže jo, že chci se na buče, tak klidně.
odebírat, jo, babičko. To máš pravdu, ty Gosápí. Tak, ale babička, víš, jak je foto? Fresh? Proč ne? Já vím, to bolí. Takhle ne, tak, finish. Kámo. Vypadá dobře. A poslední, jak zkusím tady pána. Toho. Up. Chceš do genku, ne? Dobrý, takovýhle boule tady. Takhle vypadá, že oranžová tak nemyslí. Je tetování, tím můžu udělat na ruku. Tak, fokus. To je konec mýho videa, díky moc, že jste to sledovali až do konce, dejte prosím like, odběr a se zvonečkem, hlavně dobrý štěstí v životě.